Já se snažím používat co nejčastěji, co jde. Co? Jak ty jsi to viděl? Co to bylo? Nelo, neběď tam. Meanwhile. Ty vole, NPCčko. Pojedeme dveře při divtek, co ty na to? Využij třetího průběhu. Já. Třetí dejí. Tak máš jak se to jmenuje, krajní set, ten třetí pruh. Co se tady děláte? Nelo. To nemůžu. Kampion. Nelo. Pojď. Ty vole. Proč tady stojí vole cisterna? Když jsem dal blinkery doleva, tak to auto mi docela zpomalilo. Ten kamera mi taky zpomalil, teďka se zrychlil. Nela už jede, Tomáši. Jeď vole. Kamera se zasekli na semaforu, tady stojí miliarda kamionů. Jeďte vole. Já jsem z toho po... Jeď ku... No děkuju vole, to je no vole, tak vole. Vole. Co tady budu čekat, tak ne asi. Vole. Říkám, že jsem už... Pardon. I woke up jak to vysekám. No, počkej. A jak ty fůl tam hodím? Ten zrychlat by se ale nevadí. Teďka pět to myslím, že je do cigaretě. O ne. O ne. Co jsi udělala? Nic jsem neudělala, pojď, jedem dál. Není. Daj bíky. Přepnu se, až tady vytočím tu lukáčku. Tak co děláš?